Tento básník v karavanu je filmový. Nikam nebudeme cestovat, ale podíváme se na pár filmů z poslední doby, kde hrála obytná auta či domovy na kolečkách, hlavní nebo aspoň důležitou vedlejší roli. A místo hvězdiček jim budeme přidělovat tyto obytňáčky. Nejvíc je 10. Kdo na ně dosáhne? A první film, kterým začínáme, je Krásný únik. První film, u kterého se zastavíme, je Krásný únik z roku 2017. Můžete ho najít na platformě HBO Max. Pokud se nebojíte sentimentu, lásky bez ohledu na věk, nemocí, stařecké střeštělosti i pravdy, že každá jízda musí mít svůj konec, neváhejte a film si pusťte. Manželský pár seniorů vytlačí z garáže své staré obytné auto a vyrazí na cestu jako za mlada, konkrétně z Bostonu do domu Ernesta Hemingwaye. Jedou i po stopách mládí, vyhledají například první lásku manželky, na kterého manžel i po řadě desetiletí stále žárlí. Jak se ve filmu vtipně ukáže, zbytečně. Po cestě se potýkají se svými nemocemi, kterým mnohdy i s nadhledem čelí. Film ukazuje, jak je obytné auto nedílnou součástí života a identity manželského páru. A nic na tom nezmění ani to, že těla hlavních účastníků i motorické vlastnosti jejich korábu silnic chřadnou. Velice silný film od básníka z karavanu získává 8 obytňáčků z 10.